Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Tohle je prostě úplně, to je můj sen, ten gauč. Vím, že tady bude úplný klídek a že se takhle lehnu a moje žena vždycky řekne, že si lehnu jako že jdu do rakve. Jako já nevím, to je takovej ten feng shui. Já vlastně dělám takovou věc, že se snažím vytvořit v tom svém týmu takovou rodinnou atmosféru, jakože že vlastně nejsme nadřízený, podřízený, že jsme tak jakoby partneři v uvozovkách. Má to jeho něco za něco, ale díky tomuhle vlastně se dá říct, že všem těm studentům, co mám jako pod sebou, tak nějakým způsobem se pak začne dařit, že i kdyby třeba ze začátku to nebylo úplně ideální, nebo vypadalo to, že tam jsou nějaký potíže, tak tím, že se jakoby dostanou do té rodinné komunity, která ji jako akceptuje, tak potom jako rozkvetou vlastně nakonec. Jo, a to mě hrozně baví. Postupem jsme se dostali do stavu, kdy se z nás jakoby stalo jakoby světově uznávaný pracoviště v tom smyslu, že opravdu produkujeme věci, které jsou úplně na hraně toho nejlepšího, co se v tom našem daném teda oboru dělá. Naším jako hlavním velkým tématem je teda stylizace videa. Ten náš sen je dostat ten unikátní styl toho výtvarníka do animované tvorby. To znamená stále třeba umožnit klasickou teda produkci, která je založená na třeba použití počítačů, ale ve finále mít tu možnost dodat tomu ten výtvarný vzhled, ručně kreslený vzhled, který ten výtvarník má. Takže to je teď v současné době asi naše největší téma, kterým se zabýváme a snažíme se vyrábět nástroje, které budou opravdu v praxi použitelné. A jsme samozřejmě úplně na hraně možností, takže se to snažíme posouvat, jak jen to jde. Co asi jakoby největší počin, tak je Lví král. Dvojrozměrný animovaný film a ve studiu Disney se převedl do stereoskopické varianty, to znamená, když máte stereoskopické kino s brýlemi, tak najednou vidíte trojrozměrně toho Mufasu třeba. Jo? Takže tohle to asi mě jako nejvíc uchvátilo, že jsem měl tu možnost jinak být v tom studiu, pracovat na tom a pak jako vidět ten výsledek. Takže to je asi pro mě největší satisfakce, když třeba můžu jít do kina a podívat se na film, který byl vyrobený v spoluúčasti teda s nějakou naší technikou, tak to se mi líbí nejvíc asi. Potom, co jakoby je další jako moje velká láska, která vlastně je spojená s tím, jak jsem začínal vůbec jako i svoje doktorské studium a svoji magisterskou práci, když jsem dělal, a to je room size. Česká televize se rozhodla, že by teda bylo fajn to obarvit, toho room size. No a v té době já jsem se toho hnedka chopil, protože to je přesně to, co mě fascinovalo. Naším dalším směrem je vlastně zjednodušit celý ten proces tvorby třeba 3D modelů a tvorby těch výsledných animací. A to se nám taky teď podařilo nějak posunout trošku dál, takže jsme vlastně vyvinuli takový unikátní algoritmus, kterým se dá skoro by se dalo říct, i dítě je schopný si udělat trojrozměrnou animaci, která se podobá tomu, jak by udělal profesionál v nějakém nástroji. Ukazuje se jako vedlejší efekt, že to, na čem děláme, tak potom třeba má i uplatnění, nebo já jsem z toho překvapený, ale jako dává to smysl, tak to má uplatnění jinde, například v lékařství, protože třeba ten problém barvení nějakých fází animačních je de facto určitým způsobem podobný segmentaci nějakých orgánů, že jo, v těch magnetických rezonancích třeba. Takže ty metody, které vyvíjíme, se tam dají vlastně aplikovat a sám jako na to necílím, abych jako se zaměřil na to, že třeba budeme ten okruh těch aplikací zvětšovat mimo ten animovaný film, že ten je moje jako vášeň, že jo. Já prostě bych chtěl vidět ty výstupy hlavně v tom případě toho animovaného filmu. Co mě nejvíc baví, je ukázat vlastně studentům na svý přednášce, že něco, co jako pro ně se zdánlivě jako zdálo, že to je prostě nepoužitelná věc, kterou nám tady jenom říkají, jako aby nás nějak zaměstnali a aby jsme si jako vyzkoušeli, že teda projdeme tou zkouškou. Takže najednou prostě se to začne všecko propojovat a co je na tom pěkný, je, že se to jako propojí a vznikne z toho něco esteticky pěkného. A to mě vždycky nejvíc baví. Takže to, co já začínám zjišťovat, že je jakoby dobrý mít tým lidí, kteří jsou úzce třeba specializovaní v nějakých jakoby směrech a pak je někdo, kdo to jako umí dávat dohromady. A
to je asi v současné době jediná možnost, jak jako udělat něco nového, protože to, jak se to strašně rychle vyvíjí, je mimo jako možnosti nějakého reálného smrtelníka to všechno zastihnout. No. Ten cíl, kterého bych chtěl dosáhnout, je, že pomaličku budu, řekněme, pouštět nitky, se to tak říct, a budu sledovat, co se bude dít. Po té zkušenosti, co už jsem zažil, tak vím, že je to nutné a že musím se spíš přerodit do té role toho mentora, než toho, kdo teda opravdu hákuje na všem a snaží se mít všechno těsně pod kontrolou. Tu grafiku počítačovou jsem hltal a zejména teda knížky profesora Žáry, který byl teda vedoucí katedry na FELu. A úplně jako mě to fascinovalo a pak, když jsem začal studovat teda vlastně na FELu, tak jsem zjistil, že už jsem si to vlastně přečet z té knížky, že už to jako spoustu vlastně umím a že tu grafiku jako takovou asi už nějak jako se moc nezlepším na tom FELu, ale což jsem vůbec jako primárně nečekal, najednou na mě začaly skákat různý jiný předměty, který předtím bych si řekl, že jako ježiš, co jako bych se tam dozvěděl, nebo to vůbec není já bych si dělat grafiku přes. Tak ale právě tyhle stejný předměty mě neuvěřitelným způsobem nějak oslovily, protože mi začaly ukazovat kontext úplně z jiného pohledu. Dostal jsem se jakoby do stavu, že jsem si říkal, aha, tak já jsem třeba i nakonec jako byl ve fázi, jsem říkal, já bych třeba mohl dělat teorii obvodu, mě to jako baví docela, jako jak to tam jako řeší těma soustavama těch rovnic. Co je jako potřeba říct, že na FELu je koncentrace fakt dobrých lidí. To jako je málo třeba, kde se to podaří. Mně se jako tohle to poštěstilo, že jsem s pár takovýma kapacitama měl možnost se setkat a ty mě jako nakoply, jako že mě byla inspirace prostě tomu, jak bych třeba já sám chtěl ty věci dělat.